čistě teoreticky, tedy může být situaci, kdy Martin bude postupovat dál, pokud nikdo další nebude úspěšný. Pojďme zpátky na naši soutěž, jako druhý soutěží a kope David. Také bez úspěchu Martin s pořadovým číslem 2 je soutěžícím číslo 3. Protože první dva neproměnili, pokud teď někdo z dalších soutěžících penaltu dá, tak pochopitelně jeho šance se výrazně zvyšuje. Tak ani v tomto případě čtvrtý soutěžící Patrik má vše ve svých nohách a samozřejmě také ve své hlavě, protože když dá gól, je majitelem PlayStation číslo 3 právě on. Nedá se nic dělat, tak v tuto chvíli se nevydařilo střelit ani jeden gól, abychom všechno stihli během poločasové přestávky. Druhé kolo budeme kopat z poloviční vzdálenosti mezi penaltou a mezi velkým vápnem. Taky nic. Jako třetí tedy se představuje druhý Martin. A máme prvního horkého favorita. A teď stejně tak jako v prvním kole je vše na Patrikovi. Pokud promění, bude ještě závěrečný rozstřel mezi ním a Martinem. Pokud ne, je vítěz jasný. Suverénně. Tak pojďme na kolo třetí, kterého se pochopitelně účastní už jenom ti dva, kteří proměnili v tomto kole, to znamená Martin s pořadovým číslem 2, opět ze stejného místa. Možná rozhodující penalta. Myslíš, že to bylo jako plánované? Razance tam byla, myšlenka taky, provedení zahaprovalo a opět zkouška nervů pro Patrika. Myslíš, jako, že vylít a skočil jenom proto, aby jsem dopadl? To byla kurva velká náhoda, to vlastně. Tak pojďme na další kolo, ale abychom to stihli ještě do toho okamžiku, než nastoupí fotbalisti na druhý poločas. Martinův čtvrtý pokus. Nevydařilo se. Hlídám bod, ze kterého kopal. Ať to je spravedlivý. A teď i Patrik. A jeho šance. Zase výborná práce brankaře. Tak pojďme ještě na další kolo. Ale teď už by to opravdu chtělo zabodovat, jinak soutěž nebude mít vítěze. Opět tam byla razance, ale nikoli přesnost. Tak tedy v pátém kole si může rozhodnout a věřím, že už se rozhodne, protože čas nás pravda tlačí. Nerozhodne. Poprosím znovu míč. Chlapi, už to děláte zbytečně dlouho napínavý, už by to chtělo opravdu dát. V tomto případě se povedlo. Opět kontroluju stejnou vzdálenost, aby podmínky byly totožné a šanci vyrovnat má Patrik. Chlapi, to mi děláte na schvál. Takhle by to nešlo. Nedá se nic dělat. Musí se rozhodnout. Pokus opravdu nádherný, ale nevydařilo se dostat míč do branky. Poprosím tedy o další sportovní náčiní a opět Patrik
svůj prospěch rozhodnout. A je rozhodnuto. Vítězem dnešní soutěže o Sony PlayStation 3 je Patrik. Pro vás ostatní pochopitelně výzva, si příští zápas opět bude podobná soutěž, takže během prvního poločasu třídního domácího zápasu zde Slávě Synoty Baraně Fedenu se pomocí SMS hlašte a budete-li mít štěstí i samozřejmě potřebnou dovednost, můžete být majitelem nové herní konzole. Patrikovi gratulujeme.